Pokračujte tomu dalšího žilogu, u dalšího našeho běžného dne, tak jak vy to máte rádi a tak jak si o to píšete a tak jak vám to chybí. A dneska je vedle mě i... Čego? Martinka. A my to valíme k doktoru, máme menší zpoždění, no i když máme to akum rád. Jedeme novým méďou, který nás trošičku zlobí, takže musíme mít občas takovou krátkou zastávku. A jdeme vyřizovat doktory, nákupy, kraviny a uděláme si nějaký foceníčko možná, bej, když už to je nálada. No a uvidíme, co všechno nás ještě čeká. Tak se příjemně usaďte, pustíme si intro a jdeme na to. Chce něco říct? Ne. Tak jo, takže jdeme na to. Tak my už máme jeden nákup za sebou a takhle se parkuje v Klatovech s ovečkama na úplnýho čuráka. A Martě se neudělalo dobře, že si šla ležnout, teda sednout, možná vyleží. Ty lidi fakt neumí jezdit, kurva. Já už bych ho drah plota, ale toho bylo. Cože bys udělala? Myslíš tam tomu pánovi, co jede tamhle? Jo. Jak teďka zdržoval tu městskou policii? Já bych mu dala prostě pokutu. Ty si nežit. Já bych na něj nervy neměla, ti říkám. A cože jsi říkala, že mám natočit? Proč jsem to pustil? No, povídej. No já nevím, mně to přišlo úplně normální. Ty tam máš nějaký problém. Tak jako zákusky dopíš, že mi chceš, že než to na tomu. Ale dáš mi sem chlebičku, který mám taky ráda. A řekneš, ještě jsem si koupil chlebičky. Ještě jsem si koupil chlebičky. Takže já se extra vracím pro pán jakýho kokota, pana Kotu. Ani nevím, jak se to skloňuje, takže nevím, jestli mám říct, máte toho tu, nebo tamto, tuto. A místo děkuju, dostanu, ještě pro sebe si koupil chlebíčky. Ano, dva. A když to ještě řekneš jednou, tak nedostaneš ani jeden. Ještě jsem si koupil chlebíčky. Vidíte to? Vidíte to? Hele, tamhle autoškola, který jsem měl dělat Ečko a ještě jsem tam nedorazil. A hlavně, že jsi koupil chlebíčky. Ale jistě. Můžeš mi říct, kam jedou měšťáci z města? Je. Nevím. Můžeme předjíždět? A to by vyhrála taky pokutu. A za co zas? Za to GoPro v ruce. Teď oni mě vidí. A nevadí jim to. Svrbí mě, no. Zdržujou mě. No nic, já jdu předjet a my už fičíme domů z Klatov. Tak jim to hulí. Tak nemusím předjíždět. Jedou do hajzlu. Co? Co jsi říkala, když jsem to vypnul? Ty zlá malá mrňavá. Nic. No, bych řekl. Nic. Chlebíček. Já jsem to nevypnul. Teď jsem tě dostal. A máš to. Ty jedla, ty to uvidí celý národ. A mě jsi si koupil chlebíček. To je normálně. A už mi na něj přešla chuť. Máte to taky tak, ty vole? No tak tím líp, víš? Tím líp. Jo, jo. Takže takhle ty tak. Na mě. To prostě aspoň dobrý nějaký? Šunkovej, takovej povadlej. Tak to si sněz. No. Taky vím, jak si to zařídit. Kde to jsme? Holahej, parchanti! Nejsou. Nejsou. Ale hra, co máme? No.
chucí, to je žrádlo, co? Víš, jak za tohleto nás musí nenávidět? Teď sedí doma s tou prázdnou ledničkou, vole. Žerou tam ty poslední piškoty, dopí ten poslední doušek kafe. A my jim ukážeme takovýhle. A to ještě víš, že v autě máme pana koty. Dva. Co? Smrdíš. Smrdím. To ne, že bych se usral, jo. Jsem se jenom zakouřil. Půjdeme se společně podívat na jídelníček školní, z kterého možná budu jíst taky. Ale slačinky. Jablečný záveň, čočka. Znojemská hovězí pečeně. Vepřový plátek z broskví a se sýrem. Uchle. S bramborem. Prázdniny. Krutí nudličky na paprice. Těstovina, ovoce, juice, čaj. Co ty děláš, lásko? Nadávám se na osnice a nejde mi to. To bude bolest. Už jsem to propíchla. Tu kůžičku, no, to mi chlapi. To mi chlapi známe, no, s tou kůžičkou. Se to musí vždycky nějak. Tyhle slova se ve školce vůbec nemají říkat. Fuj, Robine. No a zjistili jsme, že mé dítě určitě zlobilo, protože dneska si sem přineslo něco a je to na učitelském stole zabavené. Bude... Ničo, dostane za uši. Co? Máš za poznámky? Řekni mi, kdy tvoje dítě nezlobí. No nikdy přece, jenom občasně. Jo, dobře. Co? Občasně je hodný, možná tak. Hlavně, že ona je jak andílek furt. Skrytý ďábel v těle anděla. My jsme včera nalepovali ochranný sklo na foťák a podívejte se, jak to těm kokotům sedí a nesedí. A pěkně se to zkazilo fotky. Jo, a ještě to totálně zkazilo kvalitu fotek. To se dneska taky dostaneme k tomu, že budeme volat do Alzy kvůli reklamaci. Oni ze 4 věcí 2 zabalí špatně, úplně jiný čísla, prostě výrobku, všechno. A ty vole, lásko. Foky, foky, věcíčko, schodíme jedno hroštěčko. Máš nějaký hezčí zadek, nezdá se ti? Ne. Nevidím ho. Aha. Zeptej se panu. A ukáž ručičku, jak ti nabrali krev. Jako pozor, jo. Pozor, to jsi neviděl, jo. No to jsem neviděl. No to jsi neviděl. Protože čum. Ty krávo, co ti co, amputovali ne tu ruku? Nevím, ale to jsi neviděl prostě. Babo, proti mě, já jsem řekla pravou. Říkám, tak to asi řeknu na hlas. Je. Hustý. No, prostě. Nemáte něco uvolněného na střeše? Jsou hrozný rány, ty vole, z toho vetru. Takhle strašíme děti, víš, aby byly hodně. Aha, ty to jste povolili schválně. Hele, sklíčko je dole, ani tě to nebolelo. Paráda. To je kundovina. Hele, 300 hajzlu, jo, jen tak mimochodem. Tak jim to vrát taky ne. Jo, počkej, ale my jsme rozdrbali no, ten tém, to bylo udělaný. Ukaž, co vydrží, polož to. Chodí já. No moc nic, jako. No to jo. Jeden náraz. Tak ono asi to na jeden náraz je, ale... No dobře, tak jsme udělali recenzi na sklíčku na iPhone. Jo, vydrží jeden náraz. Kdyby vás to zajímalo. A nesedí na foťák a zkazí. Myslím, že si koupíte telefon za 20 hadrů a dáte si na to sklíčko za 200, který vám tak zlepší kvalitu foťáku, že to vypadá jak telefon za 3 hadry. Takže máme aspoň ochranný sklo vepředu a koupili jsme dneska novej gumovej kryt. A sedíme to ke svetru. Jo, a brá, a brá. A k noži taky, počkej. Samara. Samara. Tak, my jsme doma, vzali jsme sebou i to smrádě naše. Předčasně, nevím, jestli to zaslouží. Musí se karlatinu.
No dobře, lásko, ale jenom proto, že jsi tak krásná. Ale já osobně se nelíbí ta šunka, opravdu, takže já asi. Ne jo? Ne. Dobrovolně odmítáš chlebíček. Mm-hmm. Takže když ho sním, nebude Martinka mračivá. Dáš mi kousnout. A dobře, tak to jo, to vyšlo. No a za chviličku se tady zastaví. Táta. Děda. Tata. Děda. A on si bude brát jeden z těch monitorů, co jsem měl. Takže mu dáme to asi vybrat. Co to tam asi tak mohlo být? A to taky vystřihni. Chceš tu pohádku pustit? Jo. Já chci taky. Já to nemám jednoduchý. Nemám. Já vybírám pohádku, jo? Tak já ji překecám. Hoši, koukáte na Netflix? Koukáte. Na co jste koukali na Netflixu? Základ Netflixu je Pablo Escobar, že jo, Narcos a Ozark. To viděl prostě každej. Dobře, ještě každý viděl Zaklínače a já jedinej ne, protože mě fantasy seriály prostě nebaví ani filmy. Ale Ozark a Narcos musí... No co si myslíte s Marťou? Myslíte, že viděla celý Ozark nebo Narcose? No, Ozark koukáme. No, už jsme ho týden si nepustili. Protože jsme vůbec nezapali televizi, víš? To je pravda, my jsme jenom soukromě diskutovali, jak to asi dopadne, jsem chtěl říct. Ačkej, pozem. Pojď a... Ne, no ať se víc, ne? Ne, stop. No a už přivítáte, jak jsem vám říkal před chvílí, už tady zkontroloval nový monitor. Tohle je pecka. No a dostane takovou poloviční variantu toho, teďka si odveze. To je taky pecka. No, tak jo. Co bude dneska k večeři? Hrneček od peří. Aha. Co bude k večeři? Yeah. Já jsem to sama lekla. K večeři bude prasárnička. Palačinky z domu říká. Pačalinky. Pačalinky? Tak budou pačalinky. Říkala ještě s marmeládou. Ostružinovou. Ale houby. Když to říkala? To nevadí, teď je moje. Já mám ještě svoji barevnou. Ten. Tak si dej svoji barevnou, já zase bílou ble. A tak si dáme ještě tohle. A tam je otevřený hran. Takže dáme to otevřen a je mi jedno, jestli je vítělo. No, nic. A. Ještě si tam dáme banán. A. Ještě si tam dáme. A proč mi to furt vyndáváš? Protože se to dává. To je můj panakota. No to si nevím, myslím teda jako. Ty jsi skoupil dva chlebičky. Byly dobrý. Ne, nebo. Přišla zvohodně. No to snad nemyslíš ani vážně. Je tam divně. No protože jsi to poslal, ti říkám. Nerejpej do toho. Pak si to ovoce můžeš sníst a já se dám jenom toto to být. Nasera. Nejed mi, nejes. Moje pana kota. Chlebičky mi se žereš. Pana kotu mi se bereš. Snad máš už mě, ne? Jakýho ne. Pána kotu vůbec nemusíš mít. Můj. Jako vážně.
my máme skoro 10 večer. Máme dofoceno, nakonec jsou to fotky, které vám ukazovat nemůžeme. Jo. A ani nebudeme. Takže z focení nic nebude v tomto videu, jak jsem říkal. Můžem zamávat. Můžu vám zamávat. A víš, že to zase zpustilo. A tak kdo by nebyl v posteli tuhle hodinu? No my většinou rozhodně ne. Já mám nubičku. No, můžeme se vymluvat na to, že v aktuální situaci nemáme gauč třeba. Tak. Takže proto jsme furt v posteli, nebo si ty. Já nevím, kdo dneska usnul. Na chvilku. Ale no 2 minuty si říkala. Já jsem usnula, já ty jsi spal do té doby, co jsi si k nám lehnul, tak si usnul, ne? Jo, zaří se to úplně totálně při pohádce nějaký. No a pro nás... No, bordel máme, teď jste zvyklí, ne? Víte. Ale já vás zítra vezmu na naší půdu, kde jste ještě nikde byli. A budu na vás mít jednu prosbičku, kterou jsem dával na Instagram. Bezkompresácký. Protože se budou dít zase velký rekonstrukční plány, takže je na čase vyhrabat starý intro Automechanik Zedníkem. Teď bych to měl možná přejmenovat na Fotograf Zedníkem. A pak jim ukáž ještě, co se nám stalo na baru. Jo, to vám ukážu soused. Hned. Přijel soused Radek, toho znáte, na návštěvu a něco nám projet. A všichni nám tady zničil. Jo. Má zákaz vstupu. No, ale čili postřihu, tak se podíváme na tu půdu, já vám řeknu ty velký plány. A teď se pojďte podívat na ten bar. Soused se tu okáže po 2 měsících na kafe. A tak jako stojí. A najednou... No. Normálně nám vyškup obložení. No. Hele, to vám drží jako beton. A on to normálně pajcer a normálně to vyrval ven. A říká, to stojí za hovno. No. Teď to Martě bude muset rozmíchat lepidlo a celý to zase dodělat. Ne? A ještě jim řekni to s tou Alzou. To už jsem jim říkal. Fakt? Ne, neříkal vlastně. To vám povím ještě. To je ještě sranda. A já jsem to v pondělí chtěla zavolat a řvát na ně. Chtěla na ně křičet. A on mi to zakázal. Protože nevíte, jak to vypadá, když křičí. Já si myslím, že v tu chvíli by v Alze ten zákazník normálně, ten zaměstnanec mě dal výpověď. Objednali jsme 4 věci, že jo? Jo. A z toho 2 přišly špatně. Konkrétně. A jedna úplně k hovnu. Kterou jsme zničili, to jste viděli, vlastně to bylo to sklíčko na tom iPhoneu. A pak jsme objednávali. Tudle ten adaptér z USB-C, bílej, v objednávce. Já mám tady tu objednávku, bych mohl najít, a tak by bude to věřit, že? Ale ukážím to, jak to pasuje. Pindlich. No, teď už to tam není. Ten kryt. Jo, ten kryt, jo. Jo, ano. Takže tady to je přímo i na faktuře, mám variantu bílou. Samozřejmě přišla varianta black. Takže jsem to ani nerozbaloval. To jako víš co, tohle by mě ještě netížilo osobně. Marťu asi jo teda. Chci bílou bílou, tak. Ne? Ale dobře, špatně. A jestli na to kouká ten, kdo to balil, jo? Po hubě dostane. Jo, a není nahá, jenom to tak vypadá. A tady to, jak jsem objednal úplně jiný značky a přímo na iPhone 12 Pro a přišla Alza značka na iPhone 12 Pro Max. Co to znamená? To znamená, že když tu věc vybalím, jo, měl to být ten nejtenčí gumový kryt. Přijde mi, že přišel ten nejtlustší gumový kryt s ochrannýma hranama, ale hlavně velikostně úplně sedí, ne? Jakože top, ne? Protože to přišlo prostě na maxku a ne na 12 klasickou pročkou. No, takže takhle nás vojebala Alzička opět. Nebo opět, mě poprvý. Po druhý. Po druhý. Pořád nemá sušák na prádlo? Je,
je. Pořád nemá sušák na prádlo, děvčice. No, a aby to video už nebylo dlouhý, tak bude ten střih a půjdeme spolu zítra na tu půdu. A hned jak tu půdu dotočíme, tak já si sednu za počítač a jdu vám to sestříhat, protože zítra se mi ven rozhodně nebude chtít. Budu dělat administrativu. Tak, jsme u nás na půdě a ta část tam, to je část nad mámy, jakoby v obydlí, kde je hotová podlaha, ale kde já bohužel podkroví dělat nemůžu a nechci. Tady máme uskladně nějaký díly na favorita a tedy. No a tady je i hotová podlaha, připravená. Ale když slezeme o dobrých 30 cm níž, tak se dostáváme do části, kde chci podkroví dělat já. Ten záběr, co jste viděl na začátku na té chodbě, tak tam by byl vstup. Ten by vycházel někde tady, v těchto místech. Jo? Tadyhle vlastně spí Martinka, obejvák, postel. Tady je chodba, koupelna, kuchyně. Pro představu, vy víte, jak to všechno vypadá. Tady je zbytek nějaký marihuany, nevím, tamhle taky. No a tady vidíte krov. Vidíte, že tady není věnec a proto jsou tady tyhle ty trámy. No, jsou tady tyhle trámy s těma trámama, takhle dvojitě, jestli to je vidět, nevím. No a moje otázka zní, kdo mi pomůže správně postavit tohle podkroví? Všimněte si, že když stojím na tom trámu, tak tahle rozpěrka plus tamta nahoře mi vychází akorát na hlavu, takže to je věc, která by se musela dát vejš. Podlaha tady pod tím, tady tuto, to není nosný, to se prohejbá samo o sobě. Takže podlahu bych musel udělat asi na tuty trámy, čili tuty trámy víc nahoru. Pak nevím, jak vypočítat a zjistit, do jaký vejšky a kde udělat střešní okna, s tím, že bych chtěl asi 4, 1, 2, 3, 4. No a končili bychom vlastně tady s tím trámem. S tím, že netušíme, jestli jsou stejně vysoko, tady ten trám je neopracovaný. Tady ty trámy jsou opracované do roviny, prostě jsou od sebe dobrých. Když řekne, že tohle bude metr, 2, 3, 4 metry. 4 metry rozestu, takže 8 metrů na dílku. No, na střeše je takováhle folie, tondachová. No. Já scháním člověka, či firmu, či kohokoliv, kdo by sem přijel a všechno mi řekl, kdo by mi poradil, co a jak udělat, či případně přímo firmu, která by se tohodle chtěla ujmout, ale jelikož vy víte, že já jsem takovej samo všechno, že si všechno chci udělat sám, tak samozřejmě, když bych hledal firmu, tak proč nevyužít své slávy, když to tak řeknu blbě, a neudělat takové firmě reklamu s tím, že bychom se domluvili na nějaké samozřejmě lepší ceně například. Jo? Může to být nějaký domácí řemeslník, můžou to být nějaký stavaří, je mi to jedno, ale samozřejmě ocením víc třeba jenom tu radu, jak udělat vchod, jak udělat to podkroví, jak vypočítat schody správně, aby se to všechno vešlo, aby to všechno fungovalo. Tenhle vchod použít nemůžu, ani nechci, protože vede na druhou stranu.
Schody jsou hrozně ze šikma. Hrozně. Takže takovýhle trable já teď řeším. A nejhorší je, že to chci mít cirka do 7 měsíců hotový. Nejdéle. Samozřejmě s nejmenším rozpočtem. Což asi každej, že? To nemusím asi zdůrazňovat. Takže asi tak. Takže budu moc rád za veškerý vaše feedbacky. Pokud někoho znáte, nebo pokud vy sami, kdo mě sleduje, byste se to chtěli umout. Plus nějaký ty parotěsní folie. Tudle to všechno prostě. Nevím. A budu rád za vaše rady. A to už je všechno z tohohle dnešního videa. Nebo dvoudenního videa. A žílogu, vy se mějte krásně. Příště se neviděnou. A čego. A členové vám tady teďka při tom rozlučování běželi, pokud tam přibyli nějaký nový. Tak jo, děkuju moc. Pa.